Ahoj, děti. Strana nadepsaná z 5 je zakončena čtvrtým cvičením. Tohle cvičení si myslím, že zvládnete zcela samostatně. Prosím, přečtěte si zadání, přerušte video, vyřešte a potom se vraťte, porovnáme svá řešení. Držím vám palce. Děkuji. Zadání zní. Přečti a vyber. Tak já si nejdříve přečtu slova, ze kterých mám vybírat. Pitel, popel, závin. Podívám se na obrázek a dočtu. Se jí. Takže co se to tady jí? Pitel, popel nebo závin? závin. Vybírám slovo závin. Vedle výběr jelen, motýl, sisel, si létá. Obrázek mi pomáhá. Je zde motýl, slovo motýl je zde, motýl si léta. Druhý řádek, Pavel mýval. Jelen se pase. Tohle je Jelen. Slovo Jelen je zde. Jelen se pase. Poslední. Topol Pupen. Milan se napil. Aha, tak tohle je chlapec, který se jmenuje Milan. Tak tohle je moje řešení. Kontrola, svítím všude zeleně, takže věty správně vybrané z ní. Závin se jí, motýl si léta, jelen se pase, Milan se napil. A vaše řešení, já si myslím, že stejné, takže gratulace, zvládli jsme perfektně i čtvrté cvičení.